asi jako nahoře vlád, ne? Tady tam. Ne. Já vím, že říkali na střeše. Vy ti přeci vyměnili za ty trenky. No. Kde blíž, jo? Kdo? Jsi blíž? Jdu blíž, ale ono je to má po turistů, jakoby. A teď ještě si jsem si mohla vyrát. Už jsi nahoře. Perfecto, hemos llegado justo a tiempo para contar la guardia presidencial. Podréis grabar ahora el cambio de guardia. Vale, llegarán hasta aquí, o sea que bueno, yo lo hablo luego, está en la mejor posición. Os podéis hacer fotos con ellos, lógicamente, fuera de la vallita, de la valla. No, me he vuelto más alto. Ah, ya! Esos son disfraces. Tak je to udělaný. Počkej, bo spadneš. Ne! Ty vole, to je bomba. Ale tohle je hon za náma jdou lidi. Ty vole, jak se to nejde. To. Co ty mi budeš lhát? Ty budeš lhát, kuzo. Tak mě pospraví. My se bez tebe nedostaneme ani na Olšany, ani k ovdí. A chci dál od zábra. Těžkej golem, ne? Co? Těžkej golem. Hubenej, tlustej, ne? Spíš. No, já takhle vypadám v tom zrcadle, ale ty jsi takhle normální. To ty jsi permoník, ty vole. Tak má nohy, tak budu se.